Krásné nedělní ráno, chystáme se do Prahy natáčet paintball. Vrátili jsme se asi před 5 hodinama z natáčení a už zase frčíme. Tak jsme se ani nevyspali. Teďka vyzvedneme Mumy Shettyho. Pojďte s náma. Dobrý ráno. Nacházíme se v kasárnách Hájek, natáčíme tady promo pro paintball. Tohle je jediná ochranná pomůcka, kterou jsme dostali na naše těla, takže doufáme, že nebudeme moc na ráně. Trháčovou masku. Želvy ninja. A budeme pobíhat mezi lidma, co po nás budou střílet a budeme z toho točit pěkný věci. Enjoy. Jdem nějaký pěkný zákop. Tohle bude cool. Jdeme do války. Začne největší palba ever. And ever. Tak už to vypuká. Připravte se! Pičo, jsme blíž, musíme být do akce. Zatím jsme bez zásahu, zatím jsme v pohodě, kamery přežily, všechno je v klidu, teď se pojede ještě jeden deathmatch. Peace, man. Já zůstanu teďka upodál a budu natáčet šaty, jak dostane největší headku. Kde je ta bitva? Nice. Pohodička, procházka barevnou zahradou. Asi. Právě jsme na střeše, budeme točit ty nejhnusnější záběry na světě. Ty vole, já tam nejdu. Pojď sem. Snažili jsme se držet někde v závětří, ale zjistili jsme, že ty záběry jsou od ničeho. Musíme fakt do akce, do akce. Ale těch budovách jsou velký a jak je máme, tak potom můžeme jako zaútočit. OK, let's go. Nevidím tam nic. To je v klidu zatím. Mami? Jo. Ty volá. Ale jako neumírám. Kamera, chlapi, nestřílej. Díky. Žiju. Jdem, jdem. Jsem po tím jak žížala. Už bych byl bez ksichtu, kdybych byl ve válce. Je po paintballu, vyšli jsme z toho bez zranění, je vždycky akorát teda jedna rána. Ale bez zranění, všechno v pořádku a my se vracíme do Jihlavy. A vy, pokud se vám video líbilo, dejte like a přihlašte se k odběru, aby vám neunikly ani další videa od SB Corporation. Dějte se. Dějte se.